Procvičíme si čtení souvislého textu. Veverka, čiperka. V našem jedlovém lese žije mnoho zvířátek. Často a ráda je pozorují. Na kraji lesa, na vysoké jedli, má svoje doupátko veverka. Jmenuje se čiperka. Proč čiperka? Přece proto, že je čiperná. Od rána do večera pobíhá po lese. Skáče z jedle na jedli a stále je veselá. Chvíli si hledá potravu. Když se dosyta nají, hraje si. Víte, na co si hraje? Třeba na letadlo. Nebo skočí rovnou dolů a rozevře padák. Ptáte se, jaký padák? Přece ocásek. To je její padáček. Já jí často nosím oříšky. Zavolám: čiperko, ona se na mne koukne ze své jedle. Hned mne pozná a sleze dolů. Bere si oříšky z mé ruky. Vůbec se nebojí. Víte, proč se nebojí? Celé video si nyní přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti celý článek.